Pojďme si říci, proč jsme se jako skupina rodičů rozhodli mluvit do školství a vytvořit Ámose. Jako rodiče jsme potřebovali vědět, co jsme pokazili. Z jakého důvodu naše děti neuspěly. Výsledek přijímaček byl pro mě tvrdá srážka s realitou. Výsledek přijímaček byl pro mě tvrdá srážka s realitou. A neřešili jsme to jen my, ale celé naše okolí. Požádali jsme proto stát o všechna data a udělali jsme z nich přehlednou mapu základních škol. Bylo toho tolik, že jsme to museli udělat po okresech a přidali jsme k tomu pohled na kategorie. Datum fakt hodně rozumíme. U detailu naší školy jsem se vážně vyděsila. Pochopila jsem, že škola známkuje subjektivně a jako rodiče vlastně nevíme, jak na tom naše dítě je. Nejdříve jsme chtěli udělat nástroj jen pro přípravu na CERMAT, ale komu tím prospějete, co? Chceme řešit znalosti, které potřebují všichni, a proto jsme se zaměřili nejen na přijímačky. Využili jsme proto umělou inteligenci a vytvořili jsme s ní Ámose. Úplně první nástroj pro vyučování matiky a češtiny. A naše kapacita je neomezená. I my jsme jako vaši průvodci vytvoření umělou inteligencí. Ale než se na Ámose podíváme, pojďte s námi na data o školách, protože tam náš příběh teprve začíná. Tak se mrkněte na stránku www.aimos.cz. Mapu škol jsme vytvářeli tak, aby byla jednoduchá a na našich stránkách je označená zeleným tlačítkem Mapa škol. Čím je okres červenější, tím horší je oproti průměru. Zelená je naopak super, výsledky žáků jsou tam lepší. V naší ukázce pracujeme s okresem Beroun, protože děti z tohoto okresu si mohou vybrat i mezi školami v Praze nebo v Plzni. Žáci v okrese Beroun dosáhli průměrného výsledku téměř 49%. Dole vidíme, že okres Beroun je o 1,7% lepší než průměr republiky. Čeština je lepší o skoro 2% a matematika o 1,5%. Nejlepší škola v okrese je základní škola Radostná a to je pro ně super zpráva. Mají totiž krásných 58%. O nejhorší škole nemluvíme, i když má 38%. Je na tom ale vidět, že v tomto okrese je rozdíl mezi školami až 20% a to je vážně strašně moc. Dětem tady jdou dobře čísla a početní operace a dělitelnost přirozených čísel. Špatně tady jdou poměry a mapy, to je stejné v celé republice. Když chcete vidět vaši školu, jednoduše klikněte tady. Musíte se ale zaregistrovat, protože data o školách se snažíme chránit. 2 školy ale ukazujeme všem. A zdarma! Po registraci si můžu přidat školu kliknutím na plus u kategorie školy. Vyberu si například Středočeský kraj a okres Beroun. Potom vyberu obec Králův Dvůr. Ámos tady nabízí všechny školy, ke kterým máme výsledky. My si ukážeme základní školu Králův Dvůr v Jungmanově ulici. A už vidíme výsledky. Nahoře si můžeme přepínat mezi 5., 7. a 9. třídou. Všechny výsledky jsou za rok 2023, nejaktuálnější data. První tabulka školy je český jazyk, jak si žáci této školy vedli v češtině. Vidíme, že výsledky jsou lepší, než je republikový průměr. A nejlepší téma je o 8,7% lepší. Druhá tabulka je matematika. Žáci této školy měli průměrné výsledky také lepší, než je republikový průměr. Nejlépe jim šly početní operace na 76%. Naopak zabrat musí s přímou a nepřímou úměrností. V levém sloupečku si ale můžeme přidat i střední školy zase přes výběr v menu. Některé školy mají více oborů, je proto potřeba vybírat správně. Zde už vám asi nebudou stačit volné kredity, ale nebojte. Co škola to 50 korun. Pokud jsme si vybrali více škol, můžeme jimi listovat v levém menu kliknutím na podrobnosti. Střední školy žádné podobné detaily nemají. U nich je ale vždy vypočítané srovnání s právě prohlíženou střední školou. V detailu základní školy tak vidíme, jaký je rozdíl se středními školami. Pokud je střední škola zelená, znamená to, že tato škola je lepší a budete na ní potřebovat odpovídající vyšší procento znalostí. Vaše dítě se bude muset více učit. Naopak škola v červeném pro vaše dítě bude snazší. Může tam jít prakticky bez učení. Čím větší rozdíl, tím větší šance na přijetí. Srovnání škol v češtině a matice vidíme v samostatné tabulce. Ale jedna důležitá funkce tady ještě nezazněla. Analýza možností pro naše děti. Když si přidáte dítě do Ámose, uvidíte další možnosti, jak zobrazit data základní a střední školy.
V záložce nastavení si můžete nastavit, jakou základní školu vaše dítě studuje. Vybírá se tady ze seznamu škol, které máte nastavené. Je to důležité, jinak to nebude pracovat správně. Použijeme tlačítko Změnit a naše dítě nastavíme do školy Králův Dvůr. Takhle je to lepší. Tak jo, podívejme se do poslední a nejzajímavější záložky. Analýza škol. Než do ní přejdeme, tak jsme si nastavili ještě několik středních škol přes menu vlevo. Využili jsme kredity. Na konci videa je návod, jak si kredity doplnit. Máme tak celkem 9 středních škol. Naše analýza je hodně barevná a obsahuje jen 2 grafy. Nalevo vidíme všechny naše střední školy rozdělené do českého jazyka a matematiky. Zelená je pro český jazyk. Školy jsou řazené tak, jak jsme si je do Ámose přidali. Naopak druhý graf je zaměřený na srovnání naší základní školy. Tady máme nastavený Králův Dvůr se všemi středními školami. Tady je dobré dát si ty školy, které jste si vybrali i v systému DIPSy. Pravý graf nám pak ukazuje, jak to bude s přípravou. Ty školy, které jsou červené, tam musíme opravdu hodně zamakat. Na tu nejtěžší nám chybí 20% znalostí a je proto umístěná úplně nalevo. Naopak bez přípravy můžeme jít na školu vpravo. Tam budeme za hvězdy. Co nám to teď vlastně dalo? Už víte, na jakou školu bude nejsnažší se dostat? Jaká bude konkurence na vysněnou střední? Jeden z nás věřil, že jeho synovi stačí 1 a výsledek přijímaček ho velmi nemile překvapil. A takhle vzniknul Ámos. Protože jsme nechtěli, abyste to museli zažít i vy. Tak se mrkněte na stránku www.aimos.cz. A jak na ty kredity? Klikněte vpravo na menu a vyberte v něm položku Nastavení. Spodní levé okno je určené pro nastavení. Kredity si můžete dokoupit napravo. Každá škola stojí 50 korun a od nás máte 2 školy zdarma. Vybírejte pečlivě a držíme vám palce.